Yes. Kuky, kde jsi dneska byl? Že jsi nebyl na Ačkách. To ne, nepto, já jsem byl v koloně, ale neskutečně smutný, že Maria. Ne, fakt ne, cesta. kde jsi byl na Ačkách? Neříkej, mi, že jsi byl hodinu a půl v koloně. Jsem půl hodiny v koloně, takže od 8.25 do 9.00 jsem byl v koloně. Ale na Ačka si stejně nechtěl přijít. Ne, no. <laughs> se, ne. <nevýbej laughs> se odpovědi. Já, já, jsem byl s kamarády. Já mám kamaráda, který prochází. Máš těž... kamarády? <laughs> A tak my si tady já, Jakože, já vím, že na to nevypadám, ale občas mám i doufám, že ne z donucení nějaké kamarády. A ten kamarád si prochází těžkou životní situací, tak jsem mu chtěl být oporou. Takže já jsem vlastně ještě k tomu hodný kamarád. A já se divím, že vy si toho nikdo nevážíte, jak já jsem hodný kamarád. Kdybys byl hodný kamarád, tak ho vezmeš na jiu -jitsu, které řeší všechno, všechny problémy. Přesně tak. A to je fakt jsem udělal si něco špatně ve svých rozhodnutích. že <laughs> ještě to budu questionovat, že budu spokybňovat své rozhodnutí a možná ho tady nicméně, pozvu. nicméně jinak bych ti doporučil využívat motocyklu, protože když jsme byli teď v Řecku, tak tam byly motorky úplně všude. Dokonce jezdili i po chodnících. Uprostřed křižovatky si bude to stočí na jeden na chodník, ne, jenom si projede třeba 15 metrů po chodníku, úplně pohodě. Tak jsem si tě tam úplně představoval. <laughs> Já se hrozně bojím, že kdybych s motorkou nejel na chodník, tak po mě skočí nějaký bobrýňo. Mě tam sejme, doklepe mě tam na zemi, nasadí klepetá. A, a vy září bys tam taky seděl. Uh. Je. <laughs> Ale jo, já bych tam asi zapadl takový jižanský typ tady v tomhle. <laughs> jižanský <tape. laughs> Důležité je smažovat gyros, jo. <laughs> jo. jo, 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 jo. jo. já bych do tí gyrosárny hrozně sedl. Dobrý den, maso gyros, nebo co oni říkají? Já nevím, jsem <laughs> na okay. gyrosu nebo strašně dlouho, já dávám jim kebaby. Bych možná jakožto fitness atlet neměl říkat, že? Fitness atlet. <laughs> Dneska za náma uh, zavítal uh, pan Bobriňo, Ahoj. A... Čus. Ahoj. O, ahoj. E, o němž vlastně všechno vypovídá už jeho tričko, jo. Normálně byste měli God Country Family nebo God <laughs> Family Country a má Jiu -jitsu Kids Wife. Přesně v tomhle pořadí, takže... To, to, taky tak je občas, no. A když tam máš, že přesně v tomhle pořadí, tak mám dotaz, jak tvoje žena zvládá, že až na třetím místě tvého seznamu priorit. A tak ona bere, že to je celek prostě. Takže je to celek. Je to celek. Doma říkám, že to je celek. Na venek říkám, že to je třeba ale, ale, jako, Nesmí to, si pouštět tenhle podcast. Je dali. to, je to všechno asi celé, co mám rád. Takže. Mm -hmm. A to k tomu musí být hrozně náročný, tohle všechno dohromady skloubit. Tréninky, to malá vlastně žena. Malá žena? Malá žena. <laughs> malá, ona, je malá, <laughs> jako ona je malá, takže jako, jo, je to menší žena. No těžké skloubit to je samozřejmě. No. Bere to čas, samozřejmě, ještě když chci dojíždět sem, protože už jsem se odstřeval z Brna. Tak když má člověk nějakou práci, má noční, má, chce být s malou, chce být s rodinou, tak to jitsu prostě bych chtěl být každý den tady samozřejmě, ale ono to tak nejde, ale já říkám, no, prostě ženská je tolerantní a děcko mě to dovoluje, takže... <laughs> dítě je taky rád, ještě tolerantní, jo? A dítě. Dítě zatím mi to neřekne. Je to neřekne. <laughs> Takže, se to dá. Prostě vždycky si člověk najde cestu, jak to zvládnout. No. Mm -hmm. Tak ty to máš semka tak kolik? Tak hodinku, když jedeš? No ráno určitě hodinku, když jedu vlakem, tak je to hodinka a půl tady ještě mm. šalinama, má, ale jinak je to hodinka cesty zhruba. Mm. Sem. Jsme hodinka, tě vlastně, tě hodinka tam. Jsme tady vlastně na předposledním díle měli Honzíka, tak ten to má taky. tak nějak hodinku, jsme se o tom bavili, o tom cestování, že to není vždy úplně příjemný, že super, že to takhle zvládáš jako přece jen dodržovat, do semka, zatrénovat si s námi, my jsme na to hrozně rádi. No ne, ne, každý to má takhle těžký, no. my co jsme tady v Brně. Že je líbo, deset minut. Deset, Kozič, no, jste dobře, náš, drží, 10 minut? 10 no, no, na vždycky dříve. Ti, co tam je 10 minut. <laughs> je to tak, <plát, laughs> no. co bydlí nejblíž, vždycky chodí poslední. Že je líbo. To <laughs> se díváte na mě. <laughs> ne, my se na tebe nedíváme, my tě soudíme. Pohledem. <laughs> já, jsem, vlastně. já jsem říkal, co Libor řekne a zase klasika. jsem mm, mm, mm. <laughs> a nic. Já dneska dneska jsem nejblíž, já nechodím vůbec teď. Dneska jsem si dal za cíl, že bude mluvit vízek jak 10 slov. Tak... Libore, proč te, teď vůbec nechodíš? Teďka jsou jiné priority, no, ve škole, hodně ve škole, v práci. Hmm. Já myslím, že nosíš špatný tričko. Má to, tričko, Oči? proč? Ne, má dobrý, má tam justice. Má chillout. No, <laughs> tam dý... jsou velké moudra. To sice jo, ale hmm. kdybys měl, kdyby měl tričko jako Bobrino, tak bys věděl, že priority jsou úplně jinak. No, a to tak nejde, nejde to tak pořád, no. Ne, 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 to tak musí pořád. Co tak musí, pořád. Mě, měl říct, že máš v pračce. <laughs> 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 to je rozmažný. <laughs> Líba neradol, že? Takže on takové tričko musí přiznat, že vůbec nemá. Tak Jujicu? kids vibe. To nemá. Ne, on, má, on má teď pizza time. Pizza time, jo? Pizza time. Takže to, je, to, to je, je důvod. To byl Spider-Man, ne? Měl v tom filmu It's Pizza Time. Nevím. Ne? Neznám, jsem, jsem nevím. Jsem, tady jediný z toho energii znalostí. nevím. který film. <laughs> Teď mi tady chybí ten Davidko, který by mě určitě podpořil v téhle znalosti. Ačkoliv byli jsme, byli jsme teda na tom Johnovi. Vickovi? Vykovi. Už to viděl? Už jsem to viděl, už jsem to viděl. A vy ještě, promiň, než to řekneš, kluci, byste to viděli, nebo ne? Ne. Možná mě zabijete, ale já jsem neviděl ani jeden díl. Oh, Možná bych tady měl škrtnout to jiu asi. Ale no těkdy, ani, ani jeden díl, díl všet... jsem neviděl, chystám se na to, ale... Hmm. Hold. Není vydáno zatím. S tím, vším toho času není ty filmy, jo? Radši jdu spát, než se dívat na filmy. <laughs> Chápu. Když už. Jako dvě třetiny byly takový jako klasicky dobrý, mm, mm, klasicky dobrý, i když samozřejmě už ty některé ty scény jsou takový jako ohraný, ale jsem tam byla nějaká inovativní věc, ale v té poslední třetině už to dostalo fakt… Schody. Schody. Scho vlastně no, schody a už od kruháče. Jo, od kruháče jo, jo. to už bylo moc. To bylo moc a hlavně to bylo třeba nepřetržitě, já nevím, 20 minut prostě nějakého zápasu mm. a vlastně my jsme se začali normálně nudit, jo. Mm. Protože to bylo pořád to samé, nebylo tam nic nového. Na kruháči jezdili auta, tam se mlátili lidi, zastavovali. Ty auta jezdili pořád dál, ne normálně. Aha. Niko a, ano, prostě nikoho to neštalo, že tam po sobě lidi střílí, mlátí se sekretariát. úplná pohodička. No a potom uh, John Wick, který uh, třikrát spadne z čtvrtého patra, šestkrát spadne ze schodů. Ano, a dvakrát ho srazí auto. Jenom dvakrát bylo podle mě víckrát. Prostě několikrát ho srazí auto, a on je pořád v pohodě. A, a na konci. Uh, to skončilo, jak to skončilo. Na konci Ale... to skončilo, jak to skončilo a to bylo, řekl bych, na jeho poměry to byly škrábance. Jo, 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 to prostě, jak říkáš, mě tam hlavně nejvíc povedlo, mě tam dvě věci. Jedna, tak to bylo, to už já teďka víš, co bylo, ten, jak spadl v tom klubu. Jak no jasně. Rozsekal se o ten sloup těma zádama, toho muselo zlomit vej půl. A prostě frér pak vstane a jde tam zápasit a... 140-kilovýho borce, tyjo a to, ale to, to byla taková vtipná postava, ten mě bavil, ten borec, ten astmatik. Byl vtipný, byl vtipný. Vlastně Borec tam byl nějaký astmatik, fakt jako obézní člověk, vypadal, že není schopný ničeho. On si vzal, on jako ukázal krásně, podle mě, jak nefunguje astma. On prostě vzal inhalátor, šlehl si a najednou byl schopný fightit démony a bohy. A fightil Johna Vika a skoro a dělal, vyhrál. Dělal tam otočky a... No a tak, a takové věci. Tak v tom nebyl ventolin. <laughs> Měl jenom tak, no, jak... no. ale já jsem mu záviděl, protože já jsem astmatik, takže kdyby to takhle fungovalo, tak to tam posílám Peru jednu za druhou do žíly. třeba co bylo ještě hodně, jako to už bylo moc, to bylo dál než dál, tak to, byl, to byly ty jejich neprůstřelné obleky. Jo, to jsem říkal, no, že oni to strašně... Jednak to ne, nebyla schopná prostředit vlastně ani puška, ani jo, pomalu jo. raketomet. To je jedna věc. A druhá věc je prostě, že když dostaneš, dostaneš tu střelu, ten zásah, že jo, tak a oni hlavně. Ty to, ty to třeba spoláme něco, nebo si už celý, a oni tam běhali, to bylo, jak kdyby na ně stříl z kuličkovky. To tam právě říkali ještě v té dvojce, když poprvé představili ty obleky, že je to neprůstřelný, je to super, ale prostě zatraceně to bolí. A no. Tady prostě bylo, že je to neprůstřelný, je to super a vůbec tě to nebolí. prostě no, to, to Nic bude. Tě nebude. A ještě mě hrozně pobavil, hlavně na těch schodech ten, ten slepec. Jak ještě ze začátku, když tam měl tu první scénu a měl tam ty čidla, tak jsem si říkal, OK, je to přehraný, ale prostě dali tomu něco, nějaký důvod, že proč zvládá to, co zvládá, tak to jsem si řekl, že to je dobrý. A potom on už prostě... Mně se líbilo, když ten slepec poznal, co drží v ruce za karty. <laughs> jo, vlastně, ale jo, on si to tam ohmatával, ale ty karty na sobě nic nemají, že jo, takže... Tak to bylo... <laughs> no, zkrátka, ale <laughs> je, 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 já, já myslím, vidím. že ty, když to, protože ty první dvě třetiny to člověk bere s nadsázkou, že jo. Mm -hmm. No, ale ten, ten závěr byl fakt přestřelený. Ale celkově se mi to pořád ještě líbilo, jakože bych to hodnotil hlavně. Yeah. No, třeba... 75. Jakože třeba z těch 40 filmů, tak za mě je to třetí nejlepší. Já mám nejradši no. jedničku, pak dvojku, pak by dal tu čtyřku a trojka mě ta bavila nejméně. Asi no. těch z těch 40. Takže asi, asi, asi tak. No a ještě, když se bavíme o těch aktuálních věcech, tak vlastně proběhl ten turnaj Grappling Industries ve Vídni, kde bylo pár kluků. A tam bych tam bych zmínil pana Lorence, Legendá... kterého naši Beast. posluchači a diváci znají z podcastu mimo jiné, kde působil velmi decentním a umírněným dojmem, což vůbec není pravda. <laughs> Byl takový hrozně slušný kluk na podcastu, Hrozně slušný. Tak jak my ho neznáme. Každopádně to byly jeho první závody na, na modrém pásu a dovezl dvě stříbrné. Měl těch zápasů strašnou hromadu, teď bych kecal kolik, víc jak deset. A tam by to mělo vycházet na 12 zápasů. Asi 12 zápasů a prostě to mělo, bylo, to bylo, prohled, bylo, to fakt, bylo, to fakt, bylo velký, no. takže, takže velká gratulace. Jo, u něj fakt byla ta škoda, že si to ty finále tam pokazil. Ale já jsem s ním hrozně soucítil, protože já když jsem měl poslední závody v Gíčku, tak jsem to měl úplně stejně v tom finále. Celý finále jsem vyhrával v posledních 20 sekundách, jsem si řekl, hej, proč neskusit toto? on to není dobrý nápad většinou. A on to měl podobně, akorát on dostal jeziky, já to dostal z Já jsem dostal jenom na bodování. Vlastně, vlastně, vlastně to měl podobně, protože si všichni pamatujeme jeho nejrychlejší submission. Jo. Já si taky pamatuju. Vlastně, oč se jednalo? nechápu, co se tam stalo. Um. Ale máš to na videu, máš to v highlightu? On to na videu, Bude uh, no, Borec já ani nevím do čeho, jestli Delarivan nebo takového. Mně se nechtělo pásovat, tak jsem mu to chytl, skočil jsem na nějaký lupčouk. Vlastně nějaký vstup a já, uh, co? <laughs> v podstatě to <laughs> flying lupčouk. Vlastně jo, přesně, všetci, uh, co se stalo, to byl nějaký druhý zápas hned, nebo dokonce první, ještě před bedralem. Takže byl jsem překvapený a 18. nebylo co řešit. To bylo v tom Berouně nebo? Ne, to, by to bylo, to bylo. V, v té Vídni právě. V té Vídni? Ano, a... Já jsem právě přemýšlel, protože jsem celkem dost. Absol... Absol... Otevřené divizi. No. V pravém jo. spodním uh, rohu zápasiště. Já jsem, já jsem si právě takhle <laughs> zjistil, že jsem to totiž viděl naživo a přemýšlel jsem, kde jsem to je, viděl ale bylo život, to moc krutý. A to bylo takový, bo, je, radíš, koučeš Bobriňa, A teď říkáš, jo, dělej to pásní, Andrhu, toto to a najednou prostě nějaký šílený kotou a konec. Prostě volec ty vole, co se stalo, ne? A nikdo nevěděl mm, vlastně, mm, co tam proběhlo. Takže to, mm. to, to, si pamatuju teď. Zbav se té levé nohy. Hop, a bylo. <laughs> jo, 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 jo. jo. Přesně, Díky, to bylo pravdě... fakt zkušit to, to, bylo <laughs> fakt extrémní. A ještě Bo... zpátky k tomu, Cookie kdyby schodil na Ačka, tak si jak pan Lorenc. A všecko vysekáš. <laughs> to, to není pravda, je pak, já pak si kamar... si prohraju v finále. Pa, pak s kamarádama zajdí na jídlo až po Ačkách vždycky. <laughs> Ty jsi mi dal ale pak jako proslov do duše teď. Ne, já jsem teď pak smutný. ale pravda je, že Kuky by dneska vůbec nezapadal, protože tam všichni byli je tak minimálně šmarja. 90 plus. Je pravda, že dneska to byl pain. Dneska bych hodně brečel. Ale jako doslova. No pain, no gain. no pain, no gain, but only tears. Jo. <laughs> tady mě to tady teklo všude ty slzičky. Pak by ses se s mě zeptal, tak co, jaký byl trénink, že dobrý, jo. Ale když se bavíme o těch závodech, tak musíme zmínit taky bobriňovou superschopnost, což je vlastně recovery po zraněních. No, jestli to no. je superschopnost, asi, <laughs> asi, trošku jo. asi trošku to bude. Jenom. Ale to možná, je... kdyby někdo nevěděl, kdyby měl zhrnout celou tvoji historii zranění, co tam všechno bylo, tam to bylo strašně. No. Moc. Na začátku života nebo v Jitsu? A v Jitsu. V <laughs> Jitsu. No, je, asi bych začal tak, že jsem začal dělat Jitsu po nějakých boxech, boxech kvůli tomu, že už mě nebavilo se zadarmo být zraněný. No, já jsem zlomený nos a. a podobně. Takže bych řekl, že a, jsem to vyhrál. První zranění bylo levé koleno, to se mi smolně zasekal palec, když mě Borec pásoval, křup, meniský, pryč. Mm -hmm. To jsem si řekl, hod se stane, ne? tak prostě jít co je míro sport, tak to tak nechám. No a pak a, poslední dva roky byly také smolné. Kotoul s borcem, co měl 120 kg, nebyl chytrý nápad. <laughs> Šup, rameno, dvě operace. A teďka na závodech jsme zapackovali s borcem a dosedl mi na koleno sport z boku, takže křížový vás, kříž a menisky a Takže já mám operované už obě dvě. A pořád chodíš? To je a pořád chodím, pořád chodím, takže... A... když něco máš rád, tak prostě mm. jsou věci, co tě nezastaví. Je to tak. Ani, ani pizza. Ani pizza. No, pizza zastavila. Libora kolku. zastavila, takže... Mě nezastavila takže, pizza. To, takže <laughs> to s těm zraněním. Doufám, že už zaťukám. Dlouho něco nepřijde. A vidíme, no. Jakože občas to má tak někdo, že bývá víc zraněnější než ostatní někdo míň, ale u tebe to bylo, že jednak víc a jednak ještě jako neúplně lehký zranění, no, že pár, to nebyly takový pár. ty kravinky, že natažený sval, nebo tady nějaký, že blbě řečeno, že prst třeba nalomený, nebo tak, co máš vlastně, že malá, to se ti zhojí relativně rychle, ale tady ty kolena, to je problém, že jo. Takže jako dostat se z toho je jedna věc a najít motivaci trénovat dál, fakt dělat, jak říkáš, to, co tě baví, to třeba hodně lidí s tím může mít problém. Protože přece Týdě. jenom to Broňa může tady asi říct, že za dobu, co trénuje, tak bylo hodně lidí, co se prostě zranilo a už se nevrátili do toho tréninku. Prostě? Trén, to je těžké, je těžký návrat. Což dneska jsme vlastně viděli v přímém přenosu, což byl David, kterému se podařilo si zlomit nos nějakým záhadným způsobem, mm. nevím, jestli stal loktem nebo kolenem při sparingu. Mm. A taky, taky s tím jako bojuje dost, no, mm. s tím návratem, protože to ono, ono, když z toho člověk vypadne, tak někdy je jako pohodlný, že jo, zůstat sedět doma, mm. a do z toho vypadneš, to ale ti lidi, když se to skočím, ti lidi pokračují dál, no, si tři měsíce pryč ti lidi jdou dál, vidíš ty úspěchy, úplně vidíš, jak šlapou každý trénink mm -hmm. a ty prostě dojdeš asi, ne že úplně na novo, to si prostě pamatuješ, ale prostě hledáš zpátky fízu, protože jsi jako nemohl dělat nic moc extra a je to takové těžké, no, ale na druhou stranu člověk, je to prostě hloupé, ale když máš rameno pryč, nohu pryč, tak se prostě naučíš to dělat trošku jinak. Mm -hmm. A jak se ty, jak se ta noha lepší, a to rameno už je trošku lepší, už jako bych řekl, ani není limitující, tak k tomu, jak jsi to naučil se bránit tu stranu, tak přidáš to, že si fresh, takže ti to dá. Ale jakože je nedoporučuju někomu, jako, pojďte zlomit ruku a já teď trénovat takhle. To si radši i za tělo. A... Ale prostě musí se postavit a jít. No, Když máš cíl, tak prostě je to takové to moto, co si každý tetuje. Bez nějakých překážek není, není ti lehká cesta, ale je to tak. No. Jak je ten obrázek, ne? A tam je vždycky ten zafačovaný, nějaký třeba, nevím, nějaký, nějaký gorilák nebo něco ne. A tam je, jakože BJJ, Black Belt, tam jsou ty zranění. Ne? Mm -hmm. <laughs> tak to je přesně vůbec <laughs> no. <pobrý> nějaká, když <laughs> to ale nemá ten Black Belt. Ztihl <laughs> se to trošku dřív? Jo, tak ono. Jak začneš, tak prostě. Ne, že pokračuješ, <laughs> nechci říct, pokračuješ, ale, ale prostě odbil jsem si to na začátku, doufám. Ty jo, no, tak jestli už to máš za sebou, tak to bys měl příjemnou cestu. Jo, mě už asi není co by mě se stalo, jako. kolena, to už se nestane, nestane nic, čuk, čuk, čuk. No, druhý dáme. no, dobře. A, dobře. a zase mě přijde, že máš dobrý uši. No, mám dobrý uši. Že nemáš, nemáš karfioli. To, kde mám všude ťukat dneska? No, <laughs> uši mám dobrý zatím. Mám zatím dobrý. Ty no, tady vlastně na karfioli je z nás, tady co tady sedíme, expert asi jenom líba. Máš Takže si chám chytat hlavu furnou. <laughs> tak mm. jim mám, teď mám domačka, no, z trianglu a Libor, je pitbull, je Libor, jak pitbull, jak co rve tu hlavu mezi ty šprušle, mezi ten, do toho plotu, <laughs> pak to a pak má ty uši celý. No, přesně tak, no. To ježiš, poznáš, ježiš. no, ty lidi, kteří frameují, aby, jim nechytli hlavu a... <laughs> pak, pak nech se úplně urážet, ale spíš ta srnečka, co se schytne si ty šprušle. <laughs> <laughs> já, bych, já bych Liborovi pořídil tričko Fuck Frames. <laughs> ne, to by to by nemohl nosit, to by vlastně popíralo celou jeho existenci. Celou jeho jitsu hru, to je založený na framech. Framuju trošku divně, no. Libor Asi... framuje, on teď framuje jenom nohy. <laughs> já já hips, no. to člověka zvedat celýho. Víš, že to je takový, jako ostrý. Jo, ale s těma karfilomat tak vlastně to tady máme teďka. U nás je jednoho experta, který, ano, který je na to trošku smutný, Ale naštěstí tady máme pár mediků kteří jsou ještě o něco šikovnější, než ti, co si nechají dělat ty karfioly, Takže je můžou potom, jak se, jak se to říká, ošetřovat. Ošetřovat to je to nejlepší slovo. Ale třeba právě, já jsem se pak právě s ním o tom bavil, s Patrikem, který dělal to vytahování to a mi se hrozně líbilo, jak on byl fakt strašně starostlivý. On byl podle mě no, starostlivější než většina doktorů, kdybys někam došel s karfiolem a řekl bys, že to máš z bojový sportu, tak ti to nějak udělá nějak toto, to, to, to dobré, Asi, nevím. A já si myslím, že v té v tý pohárce on je vykreslovaný jako úplně jinak až a chybně. Hvězdice? <laughs> ano, my si přesně tam bys Bobovi. <laughs> až mi hrozně pobavil, jak on říkal, že no, že já jsem to dezinfikoval všechno a stejně si myslím, že když to není pod antibiotikama, že to není úplně dobře, mělo by se to dělat tak, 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 tak a řekl strašně správně medicínský postup, jak by se to mělo dělat a jenom o 5% horší to udělal on, protože neměl ty antibiotika k dispozici. Ale že to bylo hrozně pěkný, jak fakt se jako stará. A stejně ti lidi, co trpí na ty, na ty uši, jsou chudáci. Jo. Je mi líto. Je to nepříjemný, blbě se s tím sparuje, no, když je každý pohyb Dostáváš kudlu do hlavy. Kudlu do že <laughs> kudlu do zad od vlastních uší. Ale ačkoliv si vzpomínám, že jednou na Halloween jsem měl takovou masku, že to byl vlastně takový ten nůž, co nahoře máš, jo. čelenku, uh -huh. tak to je možná ten pocit. <laughs> asi takový pocit, jako je asi, asi, takový je to pocit, no, když, ti, když máš karfiol, jak prase někdo ti chytne triangle, tak zhruba tak bych ten pocit. <laughs> jako karfiol je dobrý, ale musíš ho mít tak na konci pár purple belt, víš, protože ty se ti stane na White beltu. To jsem právě říkal. Jdeš vlastně. na diskotéku a jo, tak ten něco dělá, ty to vlastně nic <laughs> neděláš, tak je to takový Špatný, to je, to je ale... takový, že ty máš může ty karfioly a tvoje stavne. holka pak o tebe bude říkat, že hej, na mýho přítele si dávej bacha, on umí UFC. Ano, jo, no, hey, on umí <laughs> UFC. A, a, a ty jsi first Strike white belt, akorát to jsi s obříma karfiolama, <laughs> má, protože jsi ňouma. <laughs> Tričko mm. říká UFC, ale tělo říká K KFC. Ne, počkej, počkej, to bylo, ne, počkej, počkej, a to ještě to mělo pokračování, to bylo, your t-shirt says, Tap out and UFC, but your body says cook out and KFC. Cookout. A se krásně si na něco <rátok> <lástí> <lástí> ah, ne. ne, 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 ne. <lástí> to se to fakt to vylepšil, no. Never let me cook again. <lástí> <lástí> <Never>. <lástí> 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 takže vrátíme se ke Carrefouru, dobrý Nemám. Ne, ale já jsem se fakt chtěl zeptat, protože ty jsi říkal, že, že dělal s MMA, majitaj a tohle, takže neměl hm. jsi nikdy jako problémy s ouškama vůbec. Nikdy. S ouškama. Zase čukám no, homo. Já si myslím, že ten stůl bude pěkně dneska Protože já jsem to měl třeba stejně. Já jsem právě taky začínal s tajským boxem a MMAkem a měl jsem třeba fialový uši občas, mm -hmm. když byla nějaká fakt velká nebo to, ale karfio nikdy. Nikdy se mi to nebylo. Předtím měl fialový uši, teď má fialový pás. Mm -hmm. Jo, se mi to Počkej, no. takže, to je cesta, jo. <laughs> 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 no, nevím, <laughs> <možný>. <laughs> a už si netří to uška. Podlahu, pod jo. <laughs> okay, uh, já si vzpomínám, jak jste se prvně potkali, uh, vy dva, Kuky s Jem, uh, sparingově. Kuky jeho? byl z toho moc špatný. Jo, jo, já jsem byl moc špatný, já jsem byl předvaný kotníček. Já jsem byl přecovaný white belts. No, já jsem M byl. Tak každý, já každý jsem... teď můžete říct svým pohledem. Okej. Okay. Můj pohled byl, že někdo objektivně 40x silnější než já, dost velká pravděpodobnost, že umřu. <laughs> Ale sparing neodmítnu, Já si sparu s někým, kdo prostě vypadá, že je lepší nebo silnější než já, protože je výzva. A si pamatuju, že jsem, jako já jsem na Whiteball hráli hrál jenom gardy, že já jsem nehrál vůbec vršky, jsem měl nějakou delahivu a nebyl jsem zvyklý, že by lidi chytali straighty, vůbec, nebo jako minimálně, a občas, když už někdo chytl, tak to bylo dost jako light, řekněme, a když s tebou, jsem tu delahivu a víš co, jsi prostě vzal tu nohu, že jsi jako z té nohy, jako, já ani nevím, jak jsi to vzal, jsi prostě tu nohu jako vytrhl, chytl si to, snad skočil ten straight a úplně zarval, a jsem ani nestihl tapnout pořádně, a tak jsem to jako Jakože jako, jako, jako tapoval a ty jsi jako jo jo, že jako promiň, jsem to trošku přehnal, říkám, jo, dobrý, hele, prostě stane se. Jo, taky mohl jsem to, jsem si říkal, mohl jsem to zahrát líp. Druhý kolo sparingu. Zase nevím, proč mi napadlo hrát tu stejnou delahivu, zase ty si vezmeš ten straight footlock, ale já vím, že u toho prvního jsem ještě nějak chtěl chytit jako kimono, že to nebylo zase tak zatažený, auto druhý už jsem to vůbec nestihl a tam jsem cítil, jak to noha dělá. Mm, jak se hrozně propíná takový nebeský hůl, bylo takový, že já s ním vlastně nechci spárovat, ne <laughs> <tý> to bolí. <laughs> ale já si pamatuju ten úplně ultra výraz, který u Kukyho jsem viděl možná dvakrát v životě. No, protože ten, ten, výraz je vždycky takový, když mě někdo udělal něco, u čeho jsem nevěděl, jestli mě to nezrakví na dlouho. Že, tak to je, Vypadalo asi ten, výraz sp... mám jenom v tuhle chvíli. Vypadalo to spíš jako křivda. <laughs> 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 se se, asi z mě odpustil, když sedíš vedle něco. <laughs> <laughs> ne, tak to je už dlouhá historie dávno, že? Jo, jako já už si asi na to moc nevybavím. Asi jsi to řekl tak, jak to asi bylo. Mm. <laughs> Pravděpodobně. Vy, hey, no hot, a pro něj to ani neznamenalo. No neznamenalo, pro mě to byla no. největší příjem v životě. No, no, no hey, day, daily deal. Tak jsi no no. jenom další borec, který mu urval nohu, že? Přesně, přesně, byl jsem tady chvíli a vždycky se říká, že musíš sejmout toho nejlepšího. Tak prostě. Uho, dobré, ty to zachránil. No. Aha, musel, jsem tě, musel, jsem tě, na chvilku stopnout, abych tě trošku dohnal. Ví, jak na tebe. <laughs> určitě, určitě to nebylo jako umyslně. No, člověk se prostě postupně vyvíjí a tady ty zarvávačky, to už je prostě dávno pryč. Ale... Tak hlavně já jsem byl, je, že jsem no. měl ještě o 10 km méně než teďka tehdy. Takže jsem byl fakt jako, ta ta síla jako nebyla vůbec, abych to byl schopný jako propnout tu nohu natolik, abych, víš co to. Takže to je jako, byla slabina mého těla. Neodkývej to, nech to být, ne, ne pojď. Jestli, jestli to potvrdíš, tak budu smutný. Takže neříkej nic. On si zúžil pak kem s perlama. Vzniklo dost pěkných fotek s tím. No a, to, a to, jsem měl Gis, to, to, jsem, měl, vlastně od Roberta. Ale to, ten, od Roberta. to jsi jsi měl... bylo ode mě. Ne, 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 ne. ne. To, mě mrzí teď. To jsem <laughs> myslel, že, že bylo ode mě. Tak nevadí. Kuky vypína, ne. no. ale, ale, tak u příště. tebe, ale, ale, u tebe to aspoň bylo při technice, že jo? Že prostě sdělal nějakou, nějakou končovačku. Ale u toho Roberta to byl vlastně že v začátek sparingu. Že já jsem měl jednu nohu pod sebou. A jednu nohu jsem měl normálně postavenou na té šlapce a on měl obě kolena na zemi a najednou si řekl, že prostě jako vystřelí dopředu a nějak mě pásne guard, ale takže on to koleno nechal na zemi a s, jakoby slidnul s ním dopředu a to šlo proti mínoze a mě to přerolovalo palec a prsty a mě to vlastně zlomilo palec v kloubu. Ja, ja, takže ja, pro to, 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 se tam ja, vlastně stalo. No. A zla, ta, zla můj foodlock. Ale víš, co je třeba vtipný, že na to, že když to takhle popisuju a, i když jsem to popisoval doktorovi tehdy, tak to znělo hrozně šíleně. A když viděl ten rengen, tak říkal, on to tam ukazoval úplně všem, říkal, že to je nejkrásnější rengen, který kdy viděl. Že ta zlomenina není pohla. Že tam je prostě vidět ta zlomenina, ale že ty kosti jsou v tom jako místě, kde mají být, že to se vůbec nepohlo. A když jsem mu to popsal, co se stalo, a že jsem mu říkal, že jsem pak šel do auta, že jsem s tím odřídil cestu domů a pak jsem do té nemocnice zase musel dojít, tak mi to nevěřil říkal, že to není možné, že to prostě musí být ta zlomenina strašně pohlá, že to není možné, aby to bylo fakt takhle. A... No, to nějakým v pohodě, no, jak se tam že... Jak nevím. jsem ti ublížil s těma Ačkama, tak teď ti to vrátím. Krásní kluci mají krásné zlomeniny. A oblíbený můj a... hashtag Noho, jo, teď. No, je to, je, to, je, to, tak prostě. <laughs> prostě. Tak v tomto sportu bys to musel říkat hrozně často. No, to, je, prostě, to, je hlubo. Hlubo. to je pravda, ty no. Ty máš takový to, jak ty vtipy, když uh, Týpek, co dělá Majit, dojde poprvé na jiu-jitsu training a zrátí borci, tam je ten South. Nebo něco takového. Je to, je to takový. No. takový. Hod, hodně dlouho to člověk vysvětluje svým známým, že to vlastně není sport tady tohoto směru. Co, to jste... <laughs> a to je takové blbé, Když se ti někdo zeptá, že a co děláš za so sport, tak ukaž mi nějaký video z toho, jak mi něco dělá, ty zrovna, jdeš něco takového. Přesně. No. Prostě borci to je... Mexi Mexican Ground karate. Ja. To, to jsme v mládí někdy kolem 18. roku. S to mám zkušenost právě, protože jsme si nakopli s kamarádem Bramborky, toto, vodárku. A on že mi ukáže, že nějaký hit krav maga, že pustí, tak my jsme že jo, jedli toto. Mm -hmm. On to pustil a samozřejmě stáhl nějaký nekalý video dvou chlapů. <laughs> a, říkám, <laughs> a říkám, ochu, tak to je krav maga. To jo, teda. Takže já mám takhle takovou vzpomínku na krav magu. <laughs> Ty jsi do krav magy nechodil, jo? Mm, poté, ne, počkej, poté, poté, ne, poté, je, počka, jednu lekci absolvoval. <laughs> Až skončí podcast, tak vám řeknu, jestli jste sám chodil. Na chodil. <laughs> Jednu lekci doma nechodil. absolvoval, a od té doby už nechodil. Ale ty páky na nohy ti vlastně zůstaly, vydržely. Trošku se transformovali, ale jsou tam pořád. Jste, Mám rád. Dá se říct, že je to jedna z těch oblíbených technik. Řekl bych, že jo. Možná to kompenzuje to, že neumím nic jinčího. Nebo spíš uh, pasovat někoho, kdo fakt umí regardovat je pro mě těžší, jak chytnout to hold. Uh -huh. Takže radši chytnout to hold. Ale, Ale, mám to rád, je to, je to dobré, když kor ten grappling industry už můžeš od blue Beltů, můžeš uh -huh. nebary, můžeš to holdy, tak prostě se otevřel nová škála, kterou jsem prostě si takže je to. Uh -huh. rád. A co máš ještě za oblíbené techniky, kromě těch legloků? No, Radlimcu, Mám radlimce, takže v jsem z toho takový smutný, že jejich nic tam není. Uh -huh. Teď jsem si oblíbil ten Collar Sleeve Guard, to teďka jezdím dost. A jak jsem naučil ten Toe z toho, tak to je úplně to pěkně zas, zapadá do sebe. A jinak, co se objeví, to dám. Mám rád prostě ukončovačky s limcem, to mě baví prostě. s limcem ze sajdu. Mm. A co zápistíčka? <laughs> Urvat těm lidem hlavu. Ty wristlocky, já mám z toho takový trošku strach. Protože to fakt, jak zarveš, to zápěstí mm. prostě bolí a na tréninkách to prostě nikomu zarvávat nechceš, tam je strašně tenká ta hranice. Mm. V práci mm. je to trošku víc legal, ale než tady, ale, ale prostě ty vristloky to spíš v práci používám než tady. Jo, používáš jako reálně. No, no tak, ho, když o, někdo se nechce, nechce nechat spoutat, prostě ty marumě takhle. Takže tak. čím se živíš? Poutáš lidi? Poutám lidi. Ne, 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 počkej, jsou... počkej, počkej, myslíš, ne, jako? Bobrino, je poutavý. Co myslíš, živ, jako bonáš? Jako Bondáš, no testně zase blikla hlavou ta krav maga, On bude se vrát, ale jo, tak jo, dělám policajta, takže tam občas někoho poutám. No. A hodně lidí se nechce nechat spoutat, takže tady ty wristlocky, to tam funguje nejlíp. Ale říkám, jak říkal jsi, na ty wristlocky na tom tréninku, to prostě je, tak tenká hra na toho zápěstí a vím, jak to zápěstí je nepříjemné, že pak nemůžeš nic držet, tak proč tréninkového partnera jako rakvit zbytečně. Naznačíš, Naznačí, že to tam je, zkusil si z toho a to takže. Jo, tam je blbá, že pokud vyložně se o ten když ti ten sparring partner, ten wristlock nechce dát, tak ty to fakt musíš hrozně zahrát, aby si vzal. A tam, jak říkáš, je ta tenká hranice. A když on má to zápěstí povolené, tak stačí naznačit. Míže že člověk, prostě to tam je. prošel zraněníma jak já, nechce to jako furt omýlat, ale prostě toho člověka to stopne na chvilku, na nějaký čas. Hmm. A nemusí to být tak, že on se vrátí. On si řekne a, když to je někdo, si kdo nemá tu vůli takovou, tak hmm. a zápěstí nebudu. Kašlu na to, než. takže, hmm. takže prostě je to lepší to dělat takhle na full. Hmm. Máš nějaké další zveřejnitelné historky, kdy si mohl použít jiu v rámci zaměstnání? Zveřejnitelné, samozřejmě, tak že jo, tam hodně valí se neon belly dost často na nějakou tu kontrolu prostě člověka na zemi. Jinak samozřejmě tam nenaskakujeme armbary a neděláme nějaké footlocky, jo, to je, to tam moc jako nejde, ale spíš jako ta kontrola tam funguje, to je jako jo, protože toho člověka potřebuješ na té zemi udržet, Potřebuješ počkat, až kolegové nebo parťák spoutá a to se tam hodí. Víš, že ho chytneš, víš nějaký ten tlak. Když mám ještě na sobě ty svoje zbytečnosti, tak to je další váha navíc, mm -hmm. takže nějakých 110 kg na tebe leží a ty víš ten tlak, který vyvíjí velký tom na nás, takže to se dá, to se z toho dá použít prostě a jako není to moc příjemné. No. Ty vristloky to je samozřejmě jasné páka, že on to takhle dá ruku a už tu ruku vytáhne a nechá se spoutat, takže. Mm -hmm. Jinak prostě trianglí Už to vás. Už to vidím na novinkách, úplně ten titulek, ne. Policista uh, ukončil pachatele na footlock. No počkej, ale já jsem Několo, viděl, já jsem počkej, počkej mohlo, ale, ale fakt jsem viděl, <laughs> já, fakt jsem viděl, viděl nějakou, jako to nebylo, že montáž, ale bylo to prostě videoborce, už byl teda převezený v nemocnici, ale že fakt dostal na ulici Hillhook. Nevím, co se tam stalo, jaký bylo pozadí toho příběhu, asi to ani nechci vědět, ale ten výsledek byl takový, že mu tu botu museli rozstřihnout, no protože ten kotník a to všechno bylo úplně vyhozené do strany, ale to bylo Dala. celé vyrotované hrozně. Jako občas, občas jsou chvíle, kdy tam prostě se jde do tvého, že jo. My nemůžeme prohrát, jo. Takže když by, prostě, když by prostě šlo do toho jako dost a já tam byl sám a já nevím, selhalo všechno, co mám u sebe, tak prostě mu ten Hillhook dám klidně, jo. Ale mělo by to mít nějakou úroveň. No Nebudou tam borcovi nějaký poskákat anbar a ještě jsou to natáčené nebo bumerang a takže, takhle a vtipných z práce je dost, to je jasné. Ale jako z se to netýká. No. <laughs> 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 Jestli se to týká nějaké krav tak si to asi vlastně nechme pokud. Já se, když na tím vzpomínám právě, tak by jako trošku se krav jako týkalo. Že? Takže mm. tam zažiješ jako škálu věcí, jelikož my jezdíme úplně na všechno, co si představíš. Mm -hmm. Tak jsme jednou jeli do takového Krav a <laughs> <laughs> že tam bude stát o peněženku nebo co a šli jsme tam s Parťákem a jak jsme šli dolů, tak samozřejmě porci, že je v takové tisíťované trička mm -hmm. toto. Stichla, stichla hudba, a všetci co? Jo, a jo, my si mysleli totiž, že po té polnoční překvapení. Že? a rozumíš, a já, jsem, a já říkám, tak už jsem se začal trošku do toho hýbat. to, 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 to pár, těch, pár, říká, že hej, stopní jsme tady pracovně, jo. Takže takový, co, takový občas jsou chvíle, než jim setlil, že my jsme jako opravdu policajti a opravdu tam jde něco jako vyřešit. Jo, takže je to tak, no, vždycky, když tam jdeš do toho klubu, tak se prostě bojíš, že si mm -hmm. tam třeba nevíde Libor v síťovaném triku. Nebude, nebude, mít jako mezi sebou nějaký tajemství, jo, ale... Dobrý, no, že je no takže policejní akademii, jo, jako scéna, jak tam vezmou do kola a tančí. No, je, to, jasný. to ti pod podcast. <laughs> <laughs> jako jo, zábavných historik je dost, prostě, no, ta práce je všelijaká, hmm. takže, takže se setkáváme hodně. Zabavný, no a myslíš si, že je to, uh, že je to dobrá věc, nebo doporučil bys to třeba svým kolegům zkusit si to jiu nebo aspoň nějaký stupeň třeba dosáhnout, že by to mělo jako velký benefit do toho zaměstnání? Doporučuju to velice často. Hodně kluků od nás se mi ptá, kam chodíš, a já už jsem tak deseti lidem posílal, že bude nábor, toto, jo, jo, dojdu, dojdu. Já jsem se tady potkal jednoho, pak hmm. velký Tom. A jako doporučuju, protože člověk úplně to vezmu jako celkově. Když je dojde nový kolega k nám, tak chybí teďka celkově ve světě pokora. Takže myslím, minimálně kvůli tomu to by se mělo hodně lidí chodit. Mm -hmm. A člověk si víc věří, rozumíš? Věříš si víc, když děláš bojový sport, mm -hmm. ať je to box nebo ta je Čučicu, tak prostě si víc věříš. To znamená, že pro tady tu práci se to hodí jako dost. Jo. Takže jak jsi říkal, nebát nemůžeš se do kontaktu, mm -hmm. nebo se, se, že když spadneš na zem, tak se tam klepat jako nějaká želvička, tak prostě já to doporučuju každému, říkám každému, pojďte se se mnou potahat tam, no ale to jsou prostě, hm, to jsou prostě kluci. No. Tak ty jsi nechci... říkal, že prostě nemůžeš prohrát, že jo, prostě musíš, prohrát, musím... musíš prostě, že dodržet nějaký jako, že jasně, limity, co máš jako hmm. z zákona, ale prostě nemůžeš prohrát, takže určitě mít tady tu sebe důvěru, že jsi schopný zvládnout situaci, která bude sebe horší, protože prostě musíš, Přesný, tak. tak tomu Musím je je, je pravda, kdybych tohle nedělal, nebo neměl zkušenosti s nějakými bojovými sportama, tak uh, prostě pak jedeš na nějaký zákrok, který je prostě už za hranou, na který jezdíme, a uh -huh. když tam na tome nastoupí veliký typek, tak se nesmíš z toho no Takže když ty když se tady zvyklý, <laughs> že tě tady Honzík, ví a všichni tlačíte, prostě dáváte sadu, uh -huh. tak prostě z takých lidí už si nic nedělá. Uh -huh. Jako jasně, je nás tam třeba víc, ale. Prostě já chci být ten vepředu, ale nebát se. <laughs> Libor 30 minut mlčí a pak řekne, posrat. <laughs> tak já nevím, aby to bylo jasné, co jsme mysleli. <laughs> a on se ještě rozkecá, ještě chvilku máme. A <laughs> třeba teď, ty říkáš pro ty policajty, jakože, že oni musí mít tu sebe důvěru do toho konfliktu, mm. jak, když to přijde, že tam mm. do toho jít, tak právě jakože třeba jak to je, když on by tady došel, a jako vlastně nemá tu zkušenost s tím a jakože asi dostane na budku, tak aby právě neodešel. Že pak jako když už přijde, tak už teda si musí chodit. Jasně, asi bych mu musel vysvětlit, že ego tady v tom sportě není moc o, dobrá věc. O, my prostě bohužel musíme si věřit. Jo. My nesmíme být tak, že na nás někdo bafne a já skloním hlavu a jdu pryč. Mm -hmm. Takže hodně borců koruná na jednotce prostě má ego nahoru. Jo. Má jednu, ale a i Tom to zjistil, já to zjišťu, to se ti tady prostě nehodí. No, ale nebylo by to tak, že by jsem došel a byl bych zhrnezený, že nepřijde. To zase, uh -huh. tam jsou rafaní, kteří by prostě právě chtěli, aby uh -huh. sem došli a za dva roky už byli na to líp. Mě uh -huh. by to hnalo, to stejné u mě. Uh -huh. Pro mě to je nepříjemné, já si to úplně nemám to rád moc, když jsou ten, který je na zádech a nemůžu se jíbat nic, uh -huh. tak si říkám, a to se mě stane v práci, a co teď? Jako, já musím prostě začát pracovat, pracovat. Mm -hmm. Minimálně se zvednout na UTS, no? to tak vrůli, řeknu. Takže tak. To je vlastně v návaznosti, co Jika říkal, líbá, jsem si však jako vzpomněl, že vlastně Tom Deblas tady vlastně jako v Americe hodně vystupuje. Přesně na tohle, mm -hmm. že sdílí různý videa, jak lidi nežijou, protože v Americe tam ty konflikty jsou celkem jako dost mi občas vyhrocené mm -hmm. s těmi policajty, že jak tam hodně řeší, jestli to, co dělají ti policajti, jestli to jako legální nebo není. A on tam právě dost často říká, že ti policajti co vidí na těch videích nebo co i zná, takže prostě netrénují, jsou prostě vlastně jako potom v tom konfliktu jakoby neschopní mm, mm. a naopak třeba přítěží pro tu danou situaci a strašně moc tam apeluje právě na to, aby ti policajti začali něco takhle trénovat nebo tak a i a teďka nedávno jsem zrovna viděl, že nějaký policajt mu právě z nějakého videa, co tam dával, jako napsal, že si jako uvědomuje, že není na tom jako dobře, co se týče um, schopnosti někoho spacifikovat a že jestli by mu jako doporučil v té jeho um, area, uh, v jeho okolí nějaký gym, kam by mohl chodit. On mu doporučil, říkal, hele, je super, jsem hrozně rád, že jsi prostě spolknul to ego, fakt, i když jsem tě prostě tady mm. nazdíl desetitisíce lidí, tak prostě fakt to spolknul, napsal mi, hele, tady tenhle gym, super, tenhle trenér, dobrý, dá mu vědět, že dojdeš, prostě super. Jo, a tady to si myslím, že je hrozně důležitý. Jak říkáš, prostě říkat těm lidem, hele, pojďte se se mnou potáhat, Přesně. pojďte se něco naučit. Já jsem otevřený všemu. Jako já teďka po podcastu do právě taky za kolegyní, co mají tam nějakou sebeobranu a taky právě jako chce nějaký základy skrz toto. Takže mm -hmm. já tam ukážu nějaký, nějaký základ. A... Zaj, lidi to zajímá, tu se rozhodu stát ten sport a mm -hmm. prostě je to zajímavější. Mm -hmm. Takže je to, je to dobrý. No. Hold. Uh, když to takhle vezmu, lidi vidí akčnost, policie furt střílí a takto, ale nejvíc situací vzniká kontakt. Mm -hmm. Nevzniká to tak, že já po někom střílím nebo taserem. Jako je to, ale nejvíc je ten kontakt. Ty někoho taháš, když se s někým taháš, nebo klečíš, ležíš, takže prostě to je častější a proto místo toho, že budu chodit furt na střelnici, budu radši. Tak mm -hmm. se trošku zlepšil v tomto. Určitě to je benefit. Tak. A když to bude v té v relaci gi, no gi ty, jak to budeš mít na té ulici, že lidi říkají, no a vy děláte to jitsu a tam se perete v kimonek a teď ti lidi na ulici nebudou mít kimono. Jak to tam, jak to vidíš, jak v praxi, ty svého služebního pohledu? Občas ten oděv, co mají na sobě, simuluje o, GI. O. Když má borec hádku doma, tak je v županu. Což taky se mi stalo, prostě použiješ normálně ten límec. Mm -hmm. To má na manželce občas taky chytám ze zvyku ten šupan. <laughs> <laughs> Takže prostě poradíš si, jo, ten krocčouk nebo nějaký takový věci, prostě to uh, hraje s tebou. Jo. Ty víš, že tady chytneš uh, kimono, uděláš tak a Borec jde s tebou tak. Jo. Mm -hmm. Takže ty když tam chytneš ten rukáv, tak on jde taky tak. A což uh, to nogi, jasně v létě už mají trička toto, a tak je dobré to prolínat, prostě no gi, gi mm uh -huh. prostě to nogi, ale nogy doporučuju. Prostě. Je to dobrý, protože se naučíš chytat uh, člověka rukou a nemusíš ho za nic držet. Takže je to hezké, prolíná se to prostě. Asi a celé je to či ujíců, je to celé jiu Takže tak. A ty taky jsi absolvoval docela dost seminářů. Uh, dá se. se říct, že docela, docela máš docházku v tady v byl nějaký seminář, který tě vyloženě jako natchnul svým obsahem třeba? Bavil mě seminář, jestli to byl seminář, bavilo mě to, když tehda uh, vysvětloval ty body, pravidla, jestli hmm. si pamatuješ. Jo, jo, jo. To je dobré pro fakt lidi, kteří uh, už chcou se posunovat dál, tak je to dobré si na takový druh uh, události, eventu zajít, protože z ničeho nic Uh, ty dojedeš na závody a prostě se ti tam objeví situace uh, a řekneš, je, za to by mohly být body a stačí se mě jenom zvednout. No. Takže toto mě, to mě dalo, to si pamatuju dost. samozřejmě Lešek, že? Jo? Co, bude? co si bude Zná. měl. Uh, jeho, uh, abych to neřekl, shotgun, top gun, cokoliv. Shotgun. No. To, je pro, to ty moje foodlocky úplně nádhera teďka. Hm. <laughs> nějaký ty detaily s tou rukou. Takže mě baví, dá se říct, úplně všechno, co tady je. Ta sebeobrana, co děláváš, to já moc nemusím, protože to mám hod z práce, to je, yes, mě, to je, pro mě, jako zbytečné, ale snažím se nechybět na žádném, protože mi to baví. Je to, víš, sejde se zase banda víc početních lidí a je to zase něco jiného než normální trénink, takže... A trénuješ no. třeba doma na smetáku, footlocky? Oh, doma, na smetáku ne, ale... Slyšel jsem oborci, který si chytal pořád ty footlocky a měl tak silnou, že by ti dokázal zlomit nohu potom. Jo, viděl jsem nějaké ty baseballky. Třeba a, a já jsem viděl holčinu, co zlomila tři baseballky. Hmm. Tři. To bylo otřesné. <laughs> Ale to byl názor takový, že nemusíme se úplně lámat, jo? Stačí to umět dobře chytnout a vrátit toto a je to můj, ten už je dotrhaný doma, takže na tom footlocky moc nešli, ten má <laughs> Tam jsem se právě naučil to protože má jenom tu čapku velkou. <laughs> takže to <tady> je toto. <laughs> Ty jsi přišel a je aaaah, do zubu, do zubu. To byl, to byl je zárek pro moji, pro moji narozenou dceru tak si mi to zabavil. Hezké. <laughs> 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 tak vlastně malá už s tebou taky začíná pomalu trénovat, ne? Jakože nějaké... Jako teďka pár dní zpátky, já jsem samozřejmě doma ho uklidil medvídka, protože už jsou zase fresh. Uh, tak uh, teď došla brum, brum a chtěla ho zpátky. No, takže po něm lozí a já jí ukazuju, tady chytej toto, ale mm -hmm. jelikož má ještě dva roky, tak ještě čas. Mm -hmm. do toho nechci tlačit, ale když bude mít zájem, tak to být právě jako vzor mm -hmm. pro ní, takže Uvidíme. Uvidíme, no, no. Líbí se jí to kimono, je to pravda. Ale už ho má malé, jo. už musím asi pro nějaký větší. Pořídit. Dospělé. Dospělé. No, když to vezmeš jako historicky, co byl třeba nějaký okamžik, který byl pro tebe v rámci toho jiu-jitsu game changer? Třeba ať už nějaký detail, nebo třeba mentální nastavení, v podstatě cokoliv? Je toho možná víc. Pro mě byla největší změna neber to jako úplně lichotku, ale přejít jsem k Vikingům, protože mi to sedlo ze všem prostě druh technik všeho parta tady prostě dobré, to byla velká změna pro mě, protože na tom začátku se člověk furt prostě hledal nějak, furt jsem chvilku trénoval a pak jsem si řekl, to není nic pro mě, tak do posilky, mm -hmm. budu chodit droga a půl a víš, nebyl, nemělo to nic takového konstantně, takže to byla pro mě jedna z velkých změn a to se prostě posobně po člověk vyvíjí jak to vidí, jak to tak funguje. Prostě máš pár zra zranění, tak nejsi do toho takový divočák. Jo, to tě taky mění hodně, že jako nejdeš, jako jdeš na fůl, ale jdeš už tak trošku opatrně, protože víš, co můžeš způsobit druhému, že? A, a prostě <laughs> víš, co můžeš způsobit sobě, když tady budeš tak lítat. Jo? Já prostě hod mojí smoulou jsem si tak nějak řekl, že už to musí být trošku v poklidu. Lepší se zastavit říci, co bych třeba teď dělal, vrátit situaci, než do toho vletět prostě bez hlavy nebo dva mm. nohu. Takže to byly také... Change, uh, myslím, Třeba si, po technické stránce, uh, že kluci třeba dělají 8 let nějakou techniku a pak se objeví jeden detail, který, mm. o kterém si nebyli, nebyli vědomi a najednou se jim to všechno jako třeba propojí nebo to, je to úplně vyladí uh, to je, do topu. To je pravda, proto mám rád ty ačkaraní, protože... Jelikož je nás třeba tady, teď jsme byli tři, ale jinak nás tady třeba pět, tak je to furt taky individuálnější, než když nás je tady dvacet, prostě ho to tak je. A mám nějakou vizí, jedu tím vlakem hodinu a teď přemýšlím, co bych si chtěl zeptat, aby mě ladilo k tomu. Prostě nešlo mě to tam, nevím, proč mě nefunguje ten sweep, tak se tady hmm. tě pak zeptám, ty mě řekneš detail a z ničeho nic to funguje a už to navazuje dál. Jo. Takže tady, tady to doptávání je dobré, ty si k tomu prostě schovývavý, vždycky poradíš, takže. Takže to je prostě, to je to, ty detaily, je to fakt o detailech. Jako člověk prostě z ničeho nic zjistí, že síla po síla, ta technika není, ale prostě stačí ta síla, ten detail a je to, je to prostě dobré. Korvy technický barci, to prostě nový, to s těma detailama. Takže právě vždycky každý ten seminář, jak se ptal, tak každý seminář, jasně, nepamatuješ si všech 4-6 hodin technik, to si prostě nezapamatuju mm -hmm. zatím já, jako, ale vždycky si vzpomeneš na nějaký detail, který, na kterým pak přemýšlíš a řekneš si, ten to si zapamatuju. A pak ho prostě děláš. Už jenom u toho, u toho foodlocku jeho, že si dáš tu ruku, chytneš si, chytneš si tu nohu. To prostě je detail, který si z celého toho semináře odneseš a už to do té tvé hry zapadá. Jo? Hmm. Já nedělám tolik butterfly, takže jo, jasně všeobecný přehled, ale pak to chytne a to tě zajímá, takže to si zapamatuješ. Jo? Hmm. A tak je to se všema seminářama. Když jsem byl někde jinde, tak taky všechno stejné, ale pak si to pamatuje, že jeden detail, který mu pomohl, aby on hlavu takhle svedla dostal se spod límec a už to právě od té doby. Mm. Takže to tak detail. Takže bych řekl, že to má jako všeobecně velký význam. Má to tady význam. Ty, tady, ty, tady ty akce plus, možná mm. eh, jsme se už o tom bavili, eh, že si zařadíš tu techniku třeba danou do jiného šuplíčku v hlavě. No, že mm. ty, jo, ty tréninky třeba tady pravidelný, tak pořád jsou v té jedné místnosti, v té skupině hmm. a tak a celý se takhle splývá, když to tam, jak je to nějaká jedna akce, kde máš nějaký zážitky s těma lidma, hmm. třeba jinýma nebo určitýma, tak se to v té hlavě dáš do jiného šplíčku a líp hmm. si to tak pak je to vy, to je. vybavíš a dokonce řekneš, že jo, to jsme jeli tehdy oh, na semináři s o tom, tehdy a přesně tehdy, tak. tak myslím si, že to má jako velký význam pro ty lidi. Pro, proto já jsem i, jelikož jsme se přestěhovali tam k nám do rodina, tak, když člověk chce fakt chodit, tak prostě využívá každé situace, co jde, tak mm. chodím tam občas za klukama. A právě i ten rozdíl v těch klubech je takový, že oni se tam učí něco nečího, ty se učíš něco nečího, takže pak já dojdu sem a tady všetci prostě umí bránit to, co se vy se tady učíte, ale tam mě něco naučili a to mě funguje. A zase to, co jsem se naučil, funguje tam. Takže je to takové dobré prolíma, takže člověk se tak vzdělává jako celkově. Mm. Jo, takže Uh, za to jsem rád, hold, já bych tady nejraději byl jako každý den, to je jasný. Mm. Ale prostě využívám něco, staneš ponoční, odpoledne si fakt rozbitý, tak prostě pro mě je jednodušší jít půl hodiny pěšky tam, mm. než prostě jet hodinu sem a víš, a druhý den už chceš být ještě s holkama a to. Vlastně, to a prostě tak to není jenom, pěš. že jo, že prostě hodina sem, ale to pak i ta hodina zpátky, ty Jano, to musíš ano, věnovat, to věnovat nějaký ten čas doma. Že hodíš výpadky to. mono, toto jídlo, toto, tak ti to zabije strašně moc času. Mm. Takže se to snažím nějak klobit. Měl jsem nějaký cíl že chci prostě minimálně jednou týdně sem uh -huh. a to se mě zatím snaží plnit, takže to má manželka, to respektuje. sama s tím došla, takže já jsem dobrá. Uh -huh. Tak to je super, Když máš takhle doma nastavený, takhle uh -huh. funguje? Občas to samozřejmě tak není, že? No, <laughs> ale, ale jako jo, jo prostě, snažím, prostě člověk se snaží prostě, bojuje. Uh -huh, uh -huh. Myslím, že takové, takových bojů má hodně lidí, ale… Líbo kdy si nastavíš takové cíle, abys tady byl jednou týdně, aspoň? To nevím, já jsem to tak měl a pak jsem se onemocněl, že jsem byl na návštěvě u našich, takže jsem od dětí pochytal všechny vzorce nových nemocí. ale teďka už to začíná být v pohodě, no. Takže příští týden zase jedem. Jo. Na ačkách. Na ačkách? Snad jo. tak já přijdu. Ráno, jako mám, cíl chodit třikrát. Jakože v úterý odpoledne, že je, to je asi nejlepší odpolední trénál, co podle mě je v týdnu jsou to ve čtvrtek, to jsou zase nejlepší, prostě tady, že jsou tady zase třeba podobní lidi, co chodí v úterý a, a potom ještě jednu individuálku v pátek, no. Takže takhle to se skládám asi a třikrát. Zkusím. Bude no, strašně individuálně jedinec, potom to bude strašně dobré. On mě tady poslouchá a strašně motivuje, víš. Že vlastně ty, ty jeho problémy oproti mně asi nejsou úplně tak veliké, takže možná dojde čtyřikrát, jo. <tějí> a tak je pravda, že Libor je takový teoretický typ, že on si potřebuje tu techniku rozebrat na prvočástice a pak si to zpátky poskládat, <tějí> aby pochopil vlastně o co je. Já potřebuji vědět, proč to dělám. No. Ty, každý ten detail, každý ten sval, který se u toho napne, protože já jsem trošku jako netalentovaný jako v, tady v tom tělocviku a tak, takže to musím <laughs> tělocvíku. Tělocvíku. takže to musím, musím, to trošku kompenzovat tou hlavou, no. že, že, jako potřebuju to vysvětlit polopatisticky. Často. <laughs> Bo hodně složité slovo. Opakovaně. to, to jsi snad vymyslel. Super majitel toho slova. Ale jak, se jak jsem si doufal, že řekne víc jak 10 slov, tak já si myslím, že ho jsme tak na 50. Že? Pak musím podívat, že jich to docela řekl. Jako. Ty jo, to dobře, dáme tam word count. Ale, jenom pro tebe, jenom pro tebe. Jenom na Liboru mikrofon. to je můj největší úspěch dneska. Rozkecal se Libora. Libora. Finally. Konečně to někdo dokázal. No, <laughs> úplně asi ne, moc, ale <laughs> Ještě vlastně teď v blízké budoucnosti v plánu jedna akce, co já vždycky doporučuju klukům obecně, nebo jsme se o tom taky bavili, hmm. aby si vyzkoušeli někdy opravdu ty závody IBJJF, protože tam už ta kvalitou rozhodčích anebo tou organizací úplně na jiný úrovni, než cokoliv tady lokálního. Uh, tak právě dva kluci jedou na Europe Masters, nebo Masters Europe, uh, do Barcelony, takže tam jsme na pětí, jak to dopadne a kdo je druhý? Možná bude, možná bude, příště zase o čem vykládat. Kdo je druhý? A kdo je první? A je první? Michael. A kdo je druhý? Já to vím. To, to zase ptám já, nevím. já to vím. Ty, říkáš, ty říkáš, kdo je druhý a diváci neví ani, kdo je první, víš? Když nekopíš to KFC, tak ti to řeknu. Já to vím. <laughs> <laughs> já nevím. Hele, je to takový malý, nevýrazný kluk. Jo, takový prcek. Prcek. a myslím, že pracuje u stejné firmy jak já. To, to by tě mohlo, to podat. A... On je tady do mástru. A kdo? Ne, no, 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 to nechci. Řekni to, řekni to, víme, jestli no, to víš nebo ne. No, já nechci. A Tomáš to není. Není Tomáš. to to Tomáš? <laughs> ne, ne, ne. A jo, ne. Ne. Kolik máme čas, času, kolik může přemýšlet? Jo, jo. Víte, už ni... Já nevím, pomoz, poraďte mi, já potřebuji přítele na telefonu. Na, na tři písmena. Je pravý opak tebe. <skrý> Jakože je velký atletický. Když, když, stál, <skrý> když, když stál na té bedně, tak se musel odělat tady ten. A jo, a jo, Eda. jo, ajo. <skrý> tak dobré, jak to mi chvilku trvalo? Pět minut. <skrý> a tak toho, tak toho nevídám. denně. Hle, tak a kolik znáš, na tři tady? písmena? <skrý> Ještě mi mě napadlo, že, jako, že by jako Honzík, že jako Jan, že bys mě tady, jo, takhle, jako, jo, takhle, takhle já. jako v obešel. Tomu nikdo, tomu, tomu, v životě nikdo, Jan neřekl tady ne. No, určitě ale, ne. ale, by že bys mě tak jako obyšel, jo, mě jo, jo, Ale ode dneška mu tak budu říkat, ahoj, <tězí> ahoj Jane. Už se těším na ten jeho site. <tězí> jak budu to si ti To ti a pak ho vidí podkáze. Ježišmarja, ten mě zabije, jo, si mu tak jo, někdo přesne. řekne. Ahoj Jane. Čímž. <tězí> ho srdečně zdravíme, protože touto <tězí> dobou ochořil Ahoj Jane je ve stavu nemocný, dneska nemohl dorazit. O, tak Bobrýňo, řekni nám ještě, chceš-li slovo závěrem, můžeš pozdravit své příslušníky, myslím jako pracovní, Pracujete. rodinu, Vždyť... babičky, dědečky a... Mm, tak já si myslím, že ahoj všem. <laughs> ne, uh, like zvoneček, nebo jak to říkají ti influenceři, <laughs> uh, takový věci udělejte samozřejmě. Děte. Budu rád, když ten podcast nazdílíte samozřejmě. Já jsem si dal cíl, že to bude mít nejvíc zhlédnutí ze všech, co mělo. A jinak jako U. samozřejmě děkuji za pozvání klukům, je to super, byl jsem z toho mírně nervózní, ale je to dobrý, je to dobrý. Takže děkuju a od nervózního si Libora, takže je to dobrý. A pozdravit všechny, a nevím, čau to je pečeráci, čau to je, já... nevím, hasiči, co? Manželko, vládl jsem to a, a, <laughs> a tak prostě, no, takže tím závěrem asi Bych řekl, že to bylo krásné rozloučení. os Aus. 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 <laughs>